Takže zdravím vás lidičky u Minecraftu. Dneska se ukážeme, jak postavit dobrý dům, který je i malý a není nákladově. Může se postavit co lepšího. Asi to začalo lagovat. Tak. Máme půlku domu. Tři čtvrtě domu. Takže tady mám novou věc z Minecraftu. 2, 1, 2, V, 0, 3 A. Tady je tady. Dále. Tak. A teďka ještě potřebuju pec. Nice. Tak. Máte nezařízený barák ještě? Ale až teďka bude ten zařízený. A tam máte plně zařízený barák. Já nechápu, proč se lidi dostali takový velký barák, když můžu postavit takovou miniaturku a ještě velkým. Přece nezabírá to hodně místa. Je to vážně malý. A jestli se to chcete ještě vylepšit víc, tak se tam dají schodky a dveře, udělejte to special dveře. Ve stanu jsou takový, ale jsou tam plachty. Ve stanu, to je jedno. Můžete se udělat už co chcete neměří. Můžete to možná vylepšit. Takže doufám, že se vám video líbilo. Like, odběr a podobný. Takže Krofan vás zdraví.